Xiaomi 13 se špičkovým procesorem Qualcomm Snapdragon 8 generace 2, podporou 5G, super rychlým nabíjením, reverzním dobíjením, trojicí špičkových fotoaparátů s objektivy Leica, možností natáčet 8K videa a AMOLED displejem s adaptivní obnovovací frekvencí od 1 do 120 Hz, podporou HDR10+, Dolby Vision a nejnovějším MIUI 14. V krabice najdete brožurku pro první spuštění, plastový kryt, mobilní telefon Xiaomi 13, síťový adaptér a dobíjecí kabel. Čistý design 13 se vám bude líbit. Hrany telefonu jsou krásně zaoblené, stejně jako modul fotoaparátu na zádech. Jakoby tvůrci chtěli podpořit grafiku samotného prostředí MIUI, které si na oblých hranách ikon a notifikací zakládá. Displej telefonu je osazen AMOLED panelem s variabilní frekvencí, která v noci šetří baterku a při hraní pro změnu skvěle prokreslí detaily ve hře. Xiaomi 13 má na přední straně 32-megapixelovou selfie kameru, na zadní pak tři objektivy, hlavní, široký, ultraširoký a teleobjektiv. Hlavní fotoaparát má rozlišení 50 megapixelů, ultraširoký 12 a teleobjektiv 10. Všechny snímače dostaly certifikaci od společnosti Leica a fotografie z nich jsou skvěle vyvážené. Nejlepší vlastností telefonu je ale ultrarychlé turbodobíjení. Xiaomi 13 totiž nabijete 67W nabíječkou za krásných 38 minut. A nakonec ještě dodám, že náš model má k dispozici 8 GB RAM a 256 GB ROM pro ukládání médií a her, což se vám bude rozhodně hodit, pokud se odhodláte vstoupit do světa 8K videí, které můžete s telefonem natáčet.